Pan Odvárka je tady, tak to je dobře, podíváme se na novinky týdne. Naše ovce chtějí Zemana ovčák, ale volí Drahoše. To je pěkný. Tohle to možná Pražáci znají, Libeňský most uzavřen, tady je výborný, to vzniklo takhle živelně přes noc a tady je napsáno linka 1 je vedena odklonem přes Karlín a v závorce je napsáno tudy neprojíždí. A tady taky linka 25 tudy neprojíždí. V tom, aby se prase vyznalo. Tak. Sýr Nivé bez kosti. Nivá je bez kosti. To je velmi vzácný. Plyšáci v dospělosti nejsou, prosím vás, znakem nezralosti. Hračky nás chrání před obtížemi v životě. To jsem nevěděl, zítra koupím partu plyšáků, protože mě budou chránit před obtížemi. Tady, to je z nějaký práce školní, anglicky husband přeložil banda hus. Za pět. Bandaus, a lež má krátké nohy. Tak. To by bylo všechno.